přátelé, dovolte, abych vás jménem společnosti tady se tím přivítal v našem středisku v Leticích. Především bych vám představil prokuristu naší společnosti a ředitel divize energetické systémy, pan inženýr Šátka. Dále vedoucího prodeje energetických systémů, pana inženýra Nového, produktového manažera, produktu NZ Kvadrát, o kterém dneska uslyšíte, pana inženýra Urbana. A moje jméno je Karel Puchta, mám v této divizi na starosti. Já mám asi na rozdíl od svých kolegů nejjednodušší úkol, a sice seznámit vás s tím, jaké společnosti jste, čím se zabýváme. Když začneme, vidíte tady logo Phoenix Zeppelin Caterpillar. Začnu od toho Caterpillara. Caterpillar je, jak asi většina z vás ví, nebo má spojeno společnost, americká společnost, která se zabývá výrobou těžké stavební techniky, stavebních strojů a podobně. Méně už se ví, že Caterpillar je největším výrobcem motorů na světě. Firma Caterpillar byla založena na počátku ve 20. letech minulého století dvěma pány, pánem Westem a Benjaminem Holtem. Tím, že původní zaměření této firmy bylo, jak vidíte na těch dobových fotografiích, orientace na zemědělskou techniku. Tohle je velice důležitá informace na výzkum a vývoj novinek, ať už je to v oblasti stavebních strojů, motorů, řídících systémů, hydrauliky, hydraulických systémů. Caterpillar věnuje celosvětově 4 miliony amerických dolarů denně. Sídlo, hlavní sídlo najdete v Peorii, je to asi 130 mil jižně od Chicaga, a jinak výrobní fabriky jsou rozesety po celém světě. Tak, tohle to je rozsah, kde působí společnost Zeppelin Německo prostřednictvím svých dceřiných společností. Jak říká jeden náš kolega, je to všude, kam vstoupila noha německého vojáka a ještě dál.
Takže tím vlastně ta oficiální část našeho setkání skončila. Věříme, že se z toho už stala výkon tradice, že je ta spolupráce Fénixu ze Ferenc a Kultovospektor s katedrou na tom bude pokračovat. Já bych chtěl tímto za fakultu i za nás všechny, co jsme se tady zúčastnili, všem poděkovat, že jste byli nás tak vstřícný, jste nám pomohli zase se dostat do trochu jiné problematiky a trochu tu praxi přitáhnout ty škole a ještě jednou díky a za rok se zase setkáme tady. Takže ještě jednou děkuji.